To je super, tyjo, podívej, jde to, vole. No, tě vymrde třeba v průmluvě, když chceš. Děkujem. Děkujem, díky. Nebo řekni 30 a... Jasný. Třicet vteřin do startu. Dvacet vteřin do startu. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1, start! 30, levá 2 delší, ne, do pravé 8 rozbalí. Levá 2 delší, levá 6 delší, ne, do pravé 8 rozbalí. Pravé 8 rozbalí. A bude do levé 4, 30. Do levé 4, 30, za ní pravá 6 minus mostek, hned pravá 4. Jsme v pravé 6 minus mostek a za ní hned pravá 4, do levé 3 rozbalí 50. Levá 3 rozbalí 50, pravá 4 rozbalí, za ní 30, brzda, levá 8 rozbalí. Brzda, levá 8 rozbalí. A za ní je 80 a bude levá 1, 50, pravá 2 plus, do pravé 3 probrzdí, hned levá 6 mostek. Pravou 3 probrzdí, hned levá 6 mostek, jsme v pravé 3 probrzdí, hned levá 6 mostek, do levé 5 rozbalí, levé 5 rozbalí, za ní 50, rovnej levá 1, 100, levá 1, 100 a bude levá 2, 30, brzda, pravá 8 minus, na konci rozbalí 100. A bude levá 2, 30, brzda, pravá 8 minus, na konci rozbalí, za ní 100, a je ono, za ní 100 a bude levá 5 plus, do pravé 4 ne, za ní 30. A jsme v levé 5 plus, do pravé 4 ne, jsme v pravé 4 ne a 30, levá 3, za ní 30, brzda levá 6 minus, do pravé 1, 30, pravá 6 plus, do pravé 7 plus. Jsme v pravé 6 plus, do pravé 7 plus, do levé 8 rozbalí. Jsme v levé 8 rozbalí a za ní je 100 rovnej. A bude brzda, pravá 7 minus, rozbalí dlouhá. Brzda, pravá 7 minus, rozbalí dlouhá, za ní je 30, pravá 4, 50, pravá 2, za ní 50, brzda, levá 8, kat rozbalí. Pravá 2, 50, brzda, levá 8, kat rozbalí. A bude 80, levá 2, do levou 1 pro brzdi, brzda, pravá 8, kat rozbalí. Levou 1 pro brzdi, brzda, pravá 8, kat rozbalí. Pravá 8, kat rozbalí. A bude 80, brzda, levá 8 rozbalí. Brzda, levá 8 rozbalí. A bude 80 rovnej. A bude levá 2 přes horizont. 30, pravá 5 kat přes horizont. 80 rovnej. A bude 30, pravá 5 kat přes horizont. 80 rovnej. A bude pravá 2, 80, pravá 2. Za ní má 50. Jsme v pravé 2. A bude 50, brzda, levá 6, ne, odboč. 80. A levá 3 delší na konci, brzda, do levé 6 delší rozbalí. Levá 3 delší na konci, brzda, do levé 6 delší rozbalí. A je levá 6 delší rozbalí a bude hned levá 6 úzká středem. Do pravé 5 delší rozbalí. Úzká středem do pravé 5 delší rozbalí. 80, brzda, bordel. Pravá 8 středem, pozor kámen. Hned levá 8 plus. A jsme v levé 8 plus, bude, tady je levá 8 plus. Levá 8 plus, do pravé 2, 30. Levá 1 kat, do pravé 4 odboč. Levá 1 kat, do pravé 4 odboč. Za ní je 50. Levá 2, 30, levá 7 kat. 30, levá 7 kat, do pravé 6 minus rozbalí ne. Pravá 6 minus rozbalí ne. 80, pravá 2 na horizont. 30, pravá 3 plus a bude 50, brzda, pravá 7 minus, před strom.
pravá 7 minus před strom a bude 30, 30, 30, levá 2, dobrý, levá 2, 50, levá 2 přes horizont, do pozor, pravá 7 úzká středem kámen, pravá 7 úzká středem kámen, 30, horizont full, hned levá 1 přes horizont, středem kámen 80, hned horizont vlevo, hned pravá 4 kat bordel, pravá 4 kat bordel, do levé 2 přes horizont 80, levá 2 přes horizont 80 a bude levá 1 30, levá 2, do pravé 4 přes horizont ne, jsme v pravé 4 přes horizont ne, za ní je 50, pravá 3 minus, do levé 3 kat na horizont, hned pravá 1 přes horizont, 30, levá 3, do horizont levá 4 minus úzká, do pravé 3 kat, levá 4 minus úzká, do pravé 3 kat, za ní je 30, levá 2, 80 a bude hop, horizont hop vpravo, do pravé 3, horizont hop vpravo, do pravé 3, 80 rovnej, pravá 3 minus delší rozbalí, to je ona, pravá 3 minus delší rozbalí 50, levá 2 plus, 50 levou, do levé 4, 50 levou, do levé 4, hned levá 2 rozbalí, 80 pravá 3, 80 pravá 3, do brzda levá 6 rozbalí, pravá 3 do brzda levá 6 rozbalí a bude 50, levá 1 100 rovnej, levá 1 100 rovnej a brzda brzda, levá 7 plus do pravé 6 a jsme v levé 7 plus do pravé 6, ty vole, levá 7 plus do pravé 6 a 100 rovnej, pravou 6 100 rovnej a je ono 100 rovnej a brzda brzda pravá 9 odboč za stromy, odboč za stromy ostrá 50, levou 2 pro brzdi, brzda brzda pravá 7 ne, brzda brzda pravá 7 ne a bude 50, brzda brzda levá 9, brzda brzda levá 9 a jsme v levé 9 a za ní je 50, za ní je 50, levá 2, 50, brzda brzda pozor, levá 7 plus, 50 brzda brzda levá 7 plus, jsme v levé 7 plus a bude 50, 50 pravá 3 rozbalí, 50, brzda brzda pravá 9 plus, pravá 9 plus do levé 9, pravá 9 plus, do levé 9, do levé 9, jsme v levé 9 a za ní je 50, brzda brzda pravá 7 kat rozbalí, 50, brzda brzda pravá 7 kat rozbalí 50 a bude levá 3, 30, brzda levá 6, 30, brzda levá 6 a za ní je 30, levá 1 před horizont, vlevo, 10, pravá 6 delší rozbalí, pravá 6 delší rozbalí a je 50, levá 4 kat, 30, levá 3 kat pro brzdi, brzda brzda, pravá 8 ne, levo 3 kat pro brzdi, pravá 8 ne, pravá 8 ne, 80, 80, dobrý 80, levá 2 do pravé 3 pro brzdi, hned brzda brzda levá 9 odboč, pravou 3 pro brzdi, hned brzda brzda levá 9 odboč, to je ona, levá 9 odboč, 80 rovnej, brzda brzda pravá 8 svodidla 50, brzda brzda, pravá 8 svodidla a za ní je 50, levá 6, 80, jsme v levé 6 a bude 80, brzda pravá 7 za mostek rozbalí, pravá 7 za mostek rozbalí a bude 30, horizont full, 30, horizont full, 80, levá 5 delší rozbalí 100 a levá 5 delší rozbalí, rozbalí 100 a bude levá 2 minus 100, přijedem do levé 2 minus a bude 100 a bude levá 1 přes horizont 100 a bude brzda brzda retardér zleva dobrý, brzda brzda retardér zleva dobrý, to je on a za ním je 50, pravá 2 přes horizont 80 a bude pravá 2 na horizont 50, levá 5, 50, levá 5 do pravé 3, jsme v levé 5, do pravé 3, za ní 80, levá 2, 50 rovnej, pravá 2 minus a 50, levá 3, 30, levá 2 pro brzdi, budeme odbočovat, 30, brzda brzda, pravá 7 odboč úzká, pravá 7 odboč úzká, 30, horizont pravá 1, 30, pravá 2 do levé 6, jsme v pravé 2 do levé 6, Nebudu řezat, ne, levá 6 ne, do pravé 2 v pohodě, do pravé 2 na horizont, hned pravá 2 minus 80 pravou, hned levou 1 pro brzdi, brzda brzda levá 7 ne odboč, brzda brzda levá 7 ne odboč a bude 80 rovnej, hned levá 7 kat, levá 7 kat, 30,
horizont full, do pravé 1 přes horizont, 80 rovnej, levá 3 ne, 50, 50, levá 2, 50, pravá 2, teď jsme v pravé 2, 80 a pozor, brzda, horizont hned pravá 6 za břeh, hned pravá 6 za břeh 100, a 6 za břeh 100, pravá 2 plus na horizont vlevo 30, pravá 2 minus rozbalí, přes horizont rozbalí 80, brzda levá 7 plus, brzda levá 7 plus, ne, nekatuj, brzda levá 7 plus ne, 30 horizont furt vlevo a za ním je 30 pravá 3 plus, 80, pravá 3 plus kat, 30, brzda pravá 3 pro brzdi, do levé 7 odboč úzká, pozor, pro brzdi, do levé 7 odboč úzká, pozor, 30 pravá 2, 30 pravá 6 úzká odboč, 50, levá 1 delší a bude 10 levá 2 a brzda levá 6 odboč na hlavní, brzda levá 6 odboč na hlavní a bude levá 3 přes horizont plus a bude 100 rovnej a brzda, pravá 8 ostrá odboč za značku vidíš, brzda pravá 8 ostrá za značku odboč vidíš a bude hned levá 2 do levé 6, levá 2 do levé 6 a bude 50, pravá 4 rozbalí, za ní je 80 a bude pravá 3 plus, do levé 4 rozbalí, pravá 3 plus, do levé 4 rozbalí, za ní je 30, pravá 5 minus delší, do levé 7 plus, pravá 5 minus delší, do levé 7 plus, do levé 7 plus, do levé 3, do levé 7 plus, do levé 3, do pravé 3 plus, 80 rovnej a bude pravá 3, do pravé 3 minus, 50, 50, levá 2 do pravé 4 za břeh, levá 2 do pravé 4 za břeh, do levé 4, do levé 4, do pravé 1 přes horizont, do levé 3 minus, 80, brzda pravá 4 delší rozbalí. 80, brzda, pravá 4 delší rozbalí, bez brzdy, promiň, pravá 4 delší rozbalí, 80 rovnej, 80 rovnej, bude levá 5, do pravé 3, do levé 5 plus, jsme v levé 5, do pravé 3, do levé 5 plus delší, do brzda pravá 6 rozbalí, do brzda pravá 6 rozbalí, do levé 3, do bordel pravá 4, pro brzdi, brzda hned levá 7, pravou 4 pro brzdi, hned brzda levá 7, 30, pravá 2, do levé 2 100 rovnej a bude pravá 1 50, brzda, pravá 8, bordel, pozor, brzda 50, pravá 8, bordel, pozor, a je to tady. Bordel, pozor, 50, pravá 3 plus, do levé 2, pravá 3 plus, do levé 2, 50, brzda, levá 7 odboč, levá 7 odboč, do pravé 6, do levé 3 rozbalí a bude 30 levá 2, 30, brzda pravá 7 plus, brzda pravá 7 plus, Ty pičo, Ivane. brzda pravá 7 plus, 30 zvolní, 30 pravá 3, 50, pravá 3 minus na mostek úzká střed a hned levá 3 minus ne a bude 50, levá 2 a bude 50, pravá 2 delší, 80 rovnej a do pravé 2, 80 rovnej, do pravé 2, do pravé 5, do levé 4 rozbalí, pravá 5, do levé 4 rozbalí, do pravé 2, 50 rovnej a bude levá 3 plus, do levé 2, levá 3 plus, do levé 2, do horizont pravá 5, odboč delší bordel, 30 levá 6 minus, 30 levá 6 minus, 30, horizont hned, levá 4, do pravé 4 pro brzdi, levá 4 do pravé 4 pro brzdi, levou 3, do pravé 4 pro brzdi, brzda, levá 7 minus 30, pravá 8 do levé 3, pravá 8 do levé 3, jsme v pravé 8, do levé 3, 30, brzda pravá 7 delší, brzda pravá 7 delší, za ní je 30 pravá 3, pravá 3, 50, brzda, levá 9, bordel, pozor, levá 9, bordel, pozor, do pravé 6 minus, do pravé 6 minus, do pravé 6 minus, do brzda levá 7, 50 rovnej, levá 3, přes horizont 80 a bude brzda, levá 7 plus, pozor, levá 7 plus, pozor, do brzda, pravá 9 ostrá, pravá 9 ostrá, pravá 9 ostrá, A jsme tady. pravá 9 ostrá.
pravá 9 ostrá, hned levá 9, do pravé 2 na mostek, 80 volnou, brzda, pravá 9 ostrá, brzda, pravá 9 ostrá, do levé 9 ostrá, do pravé 7 na mostek, pozor, úzký najeď, pravá 7 úzká najeď a hned pravá 6, 50, levá 5 rozbalí a bude 50, pravou 3 pro brzdy, brzda, levá 8, pravou 3 pro brzdy, brzda, levá 8, 30, pravá 8 rozbalí a bude 50, pravá 3, do levé 3 minus, do pravé 1, pravá 3, do levé 3 minus, do pravé 1, 80, a bude pravá 2 plus 50, levá 1 mezi domy, do levé 4 rozbalí, 50, brzda levá 6 minus, jsme v ní, do pravé 7 ne, levá 6 minus, do pravé 7 ne a do levé 6 odboč za značku, hned levá 7 plus můstek, 30, pravá 6 rozbalí, 50, levá 2, hned horizont, full střed, 50, pravá 1, 30 cíl, Hady. Promiň, Ivane, promiň, ty